Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 66, 31, 78, 59, 7, 15, 56, 69, 25, 72, 12, 50, 63, 57, 54, 43, 19, 64, 16 a číslo 35. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 4, 7, 5, 8 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.